Je tady. Čárkovaná. Pane Kal, nechte mi. Poklona, dobrý den. Mě tady říkají ulisný, protože pracuji u lisu. Rozumíte? Ne. To je jedno. Jinak jsem Mirek. Mirek Šourek, bohužel. To už je lepší ulisný, ne? Že jo? Proč jako? No nic. Já jsem tady jenom dočasně. Kvůli prachům. Pak si udělám školu. Nemyslete si. Lis, to je pro takovou velkoprodejnou záchrana. No, určitě. Na schránu. Senzace. 8 jich měla. Jo, minule 7. To se zlepšil. Já to vidím jasně, pane Tkalo. Po každém tom orgazmu jí tam udělá čárku, jako na pivním tácku. No, já to taky tak vidím. Je, hele, nechala tu mobil. Tak to já si zavolám. Čím zjistím její číslo a pak ji ho vrátím. Co říkáte, pane Tkalo? Jo, těmhle věcem já nerozumím, ofu. No já se picnu, píše mi čárkovaná. Já jsem jí napsal fantastický vyznání. Pane Tkalo, poslouchejte, co mi píše. Milý Mirku, díky za vrácení mobilu, ale nevzpomínám si, že by jsem ti dával své číslo. Mám již přítele a kromě toho nejsi můj cip. Ty přepíšeš s někým i? Ne, s tvrdým. No. Co je s váma, pane Tkalo? Jestli to je kvůli mě, tak to nemusíte, já jsem na kopačky zvyklý. Já dostávám furt. A víte proč? Protože si vždycky vyberu ženskou, která je neuměrně krásná proti mně. Což je v podstatě každá.